A jak to vůbec všechno bylo, jak jste se s rodinami narodila, kam jste chodila do školy a jak jste až postupně skončila na Holárce? Takže v Chrudimi jsem se narodila, pak jsem tady chodila na základní školu a asi od 5 let jsem chodila na Lidovou školu umění k panu učitelovi Novýmu, kterýho jsme všichni hrozně milovali. Já jsem ho zbožňovala, chodila jsem tam ráda, i když pak jsem chodila někdy i za kreslení, ale to už jsem byla trochu větší. A ten vlastně nás navedl na to, že bych mohla zkusit výtvarnou školu, takže když jsem byla v 8. třídě, tak jsem dělala zkoušky do Prahy na Holárku, který jsem udělala, no a z Holárky jsem se pak dostala na animovaný film, odkud jsem přešla na divadelní fakultu na Loutky. Tak já jsem vystudovala scénografii loutkovou, tam jsem diplomovala s představením v Polsku, který jsem dělala s kamarádkou Simonou Pěničkovou, která je v Chrudimi ředitelkou Muzea loutkářských kultur. Pak jsme měli takovou mateřskou pauzu delší a začala jsem tak jakoby trochu spolupracovat s divadlem bratrů Formanů. U nich jsem se seznámila s kamarádkou Belou Šenkovou a pak jsem se stala takovou její dvorní scénografkou, protože Bela měla svoje divadlo Ampu, si založila. A nezačínali jsme tak, že bych dělala všechny její představení, nejdřív dělala s Matějem Formanem a s jinýma scénografama, ale potom nějak jsme se dali dohromady, že si vyhovujeme nějak výtvarně i lidsky, takže jsme spolupracovali a většinu příležitostí já jsem měla od Bely Šenkový. Takže jsem dělala do divadla Ampu, společně jsme dělali v divadle v Kladně, v Banské Bystrici. Teďka momentálně jsem spolupracovala právě s bratry Formany na inscenování výstav, která jedna je v Jičíně, druhá se koná v Písku, která je na téma Čarokraj, který, to je inscenace, kterou dělali v Národním divadle. A budou se připravovat ještě další výstavy, takže tenhle rok je pro mě takový hodně výstavní. To je vlastně taková předzvěst loutkářské Chrudimi letos. Ano, my jsme to tak jako koncipovali, že by to bylo pěkný, kdyby se ta výstava konala během loutkářských Chrudimi, takže to vyšlo dobře, díky panu Kadeřávkovi, který mě to umožnil a cítím se tady dobře v Chrudimi, když je to rodné město. My za sebou máme takového velkého, pravděpodobně Pepka Námořníka, z čeho to pochází? To byla taková zakázka pro bratry Formany, když na lodi dělali takovou větší výstavu, tak chtěli udělat nějaký objekt. Oni měli vymyšlenou koncepci, že to bude námořnický celý. No a já jsem dostala za úkol vytvořit tohle pexeso, tak jsem dostala monumentální formát. Působíte všude možně, jenom ne v Chrudimi, ono tady není kde. Jak často do Chrudimi jezdíte? No moc ne, no. Chrudimi nepůsobím, protože fakt sem jezdím hrozně málo. Rodiče se teda z Chrudimi přestěhovali do Slatiňan, takže když už, tak spíš do těch Slatiňan. A spíš v Praze a okolí. Mikuláš a Pančák, ty se přidají po starý pověd. A až uslyšíš do Luboše, pane primáře, nové místě obyvatelstvo už napíná. Barka je vaše dcera. Barka, nebo také Barča říkáme, je naše dcera druhorozená. Jak se narodila? Se stetoskopem to nebylo. Pravděpodobně s pastelkou v ruce a malovala ho kdy tedy? No, tak úplně takhle to nebylo, ale začala malovat velmi brzy, asi ve 3 letech a pak začala chodit na výtvarné kroužky a do takzvané lidovky. A zpočátku jsme mysleli, že to je takový dětský, jako taková tvořivost a tak, jak to u dětí bývá. Ale musím vzpomenout pana učitele Františka Nového, kamaráda a skvělého učitele, který nám řekl, že Barka má talent. No tak to nás potěšilo, ale zatím jako se nic prostě nepodnikalo, až nás trošku postrčil k tomu, aby se přihlásila na výtvarnou školu. Na tu výtvarnou školu jsme šli
na přijímačky na školu Václava Havara, ale bylo to takové nejisté, jestli se dostane do těch žáků nebo těch uchazečů. Bylo asi třikrát nebo čtyřikrát tolik, než mohli vzít, ale dostala se, čili absolvovala takzvanou Havarku. No a potom se přihlásila na UMPRUM, ale tam to přestoupila na DAMU a tam tedy absolvovala magisterské studium. Vy jste někdy chtěla, aby byla lékařkou, protože vy jste byl známý chrudimský lékař, v podstatě jste do teďka. No tak jako to jsem nechtěl, to jsem se spíš myslel u první dcery, protože tady to bylo docela vyhraněné a studijní typ tedy nebyla, na druhou stranu jako to výtvarno to išlo, takže tento úmysl jsem neměl a ani mě to nějak nemrzelo, že se dala vlastně na dráhu jakoby uměleckou. V této branži se prosadila bezesporu, co na to říkáte, že vystavuje v Chrudimi a je v podstatě takovým startérem letošní loutkářské Chrudimi? My jsme rádi, že se to podařilo a že se to podařilo právě v Chrudimi, protože přeci jenom je to město, kde vlastně jsme od dětství, nebo já dokonce od narození a prožili jsme tady velkou část života, máme tady hodně přátel a taky Chrudim je po té stránce kulturní vlastně docela známé město, nebo prostě je na určité výši, takže všechno to, jak si nás prostě naplňuje radostí, že ta výstava se mohla uskutečnit zde v Chrudimi. Chrudimské besedy chci přivítat na dnešní vernisáži u Barky Zichové a předám slovo její kamarádce a spolupracovnice na řekem pár slov. Dobrý den. Jsem si pro vás připravila jenom kratičký takovýho průvodce životem Barky. Má drahá přítelkyně Zichová Barka mě požádala o slovo. Řekla jsem si, mám já to zapotřebí, ale teď, když vás vidím, věřte, jsem v sedmém nebi. Světlo v očích, úsměv v tváři, žádní snoby, miliardáři, lidé, co ze srdce ocení humor, talent v umění. Ale od začátku. Jedno ráno Bůh vše zmapoval. Když spatřil Josefa a Helenu, všechny svaté zverboval. Ať milují se, ctí a plodí, ať potomci jejich nejsou líní, ale činorodí. A tak se narodila Bronislava. Za její lásku, milost, třikrát sláva. A pak přišla na svět Bára. Její pět a už čmára. Franta nový, její LŠU inspirací, ona mu to štětcem hbitě vrací. Je s ním sranda zábava, Barka, Franta, skvělá sestava. Léta plynou, v srdci požár, volá na ní Václav Holár. Střední škola, život začíná, Barka jede, maže, křídla rozpíná. Miluje života komedii i drámu a tak co jiné než scenografii na divadelní amu. Každý den volá, anděličku, profesora dej mi moudrého, já nechci chabruse. A anděl odpoví jí, pro tebe nejlepšího z nejlepších, dostaneš Pavla Kalfuse. A pak už štětec sem a štětec tam, paleta barvy občas flám. A pak děti, Mikuláš a Tonča. A zase tvoří, předsudky odvahou ruky beze strachu boří. Je prostě dobrá, je prostě svá, život je pro ní barev hra,
divadlo, ilustrace, malba a láska Luboše. Tak řeknu vám, to je palba. Barka je prostě druh to vzácný. Originál krásný, nebojácný. Děkuji, že jste dorazili v takovýmhle počtu, mám ohromnou radost. Děkuji besedě, že mě umožnili tady uspořádat tu výstavu a zvu vás na prohlídku výstavy, užijte si to, projděte si to, zahrajte si, pobavte se a kdyby se vám zdálo, že ty exponáty jsou takový jako špinavý a poškrábaný, tak je to pravda, protože jsou hodně ohraný, tak je to teda. Tak, děkuji vám. A strašně děkuji Bele za ten úvod a Simoně za pomoc. Feri, to bylo pro mě důležitý. Nevím, teďka tady byla, ale nevím. Děkuji vám. Děkuji. Údajně v životě už potkala, takže jak to vlastně bylo, když jste se setkali a co jste spolu prováděli, vy jste dokonce spolu někde hráli divadlo? My jsme se potkali na divadelní fakultě, byli jsme vlastně ve stejném ročníku. Bára studovala scenografii u Pavla Kalfuse a já režii a dramaturgii. A tenkrát bylo zvykem, že vlastně režiséři a dramaturgové se ke konci spojovali do nějaké společné inscenace. A my jsme dělali s Bárou spolu absolventské představení, což je pro každého absolventa to nejdůležitější představení na té škole. A dělali jsme ho ne v Čechách, ale ve škole ve Vroclavi. A inscenovali jsme takovou zapomenutou hru Josefa Čapka, která se jmenuje Země mnoha jmen. A jednak to téma je hrozně zajímavý, protože je to o zemi, která se z ničeho nic objeví a teď všichni tam projektují svoje přání a sny a ale sny třeba i o bohatství a o vládě a tak. Je to takové existenciální jako drama. A Bára to strašně hezky udělala, udělala to tak hezky a Poláci to tak krásně zahráli, že jsme za to dostali vlastně cenu Hlávkovy nadace. A tím jsme obě dvě ukončili školu a shodně jsme začali vlastně rodit pozvolna děti, takže ta kariéra malinko jako by opozdila. Já jsem hrozně ráda, že Bára vlastně udělala od té doby takové množství inscenací. Když se podíváte na ten rukopis té výstavy, tak vlastně vidíte, že je to takové až opulentně barokní vlastně ten projev a s velkým vtipem. A já jsem hrozně ráda, že ta výstava je takhle navštívená na tom zahájení. Doufám, že bude navštěvovaná i během měsíce června a během loutkářské chrudimy a mám z toho velkou radost. Vy jste v té divadelní branži, v té loutkohrecké divadelní branži obě velmi uspěli. Co říkáte na tu návštěvu Báry v Chrudimi a na tu její výstavu tady? No, uspěli, jako to je relativní strašně, protože já si spíš myslím, že jakoby u toho scenografa nebo i u režiséra se ten úspěch vlastně jako hrozně špatně pojmenovává, protože to divadlo je strašně pomíjivá záležitost. Takže jeden den vlastně máte pocit, že jste mistr světa, protože jste udělali krásné představení a druhý den vlastně o tom už nikdo neví, tak je to takový jako hrozně relativní. Ale myslím si, že spíše to o nějakém vnitřním pocitu štěstí a pokud se ptáte na to, tak si myslím, že jsme na tom obě asi stejně, že ten nějak jako by v sobě chováme celou dobu
A je to nějaká asi taková, jako, takový pocit, že to divadlo loutkový má nějaký smysl, ať z té nebo z jiné strany, ať je jako z té tvůrčí strany, nebo třeba z té mojí, jako vlastně to uchovávání těch věcí a nějaký jako badatelský věci kolem toho. Že, jakoby ta, ty, že je to divadlo loutkový, jakoby má tu přitažlivost jako pro nás po celý život, pro obě dny stejnou, tak v tom je to asi podobný. A výstava mně přijde naprosto báječná, protože Bára má tu výhodu, že nemusí ty věci zavírat do vitrín, a protože to nejsou státní sbírkové předměty. A tak je, já to mám hrozně ráda, když je to takhle nablízko.